Po dlouhých 5 letech se na Mělickém písníku jel jeden ze 4 závodů mistrovství České republiky v ledové ploché dráze dvojic, jehož pořadatelem se opět stal Ice Speedway Club Přelouč. Body do celkového hodnocení sem přijelo sbírat 7 dvoučlenných družstev. Zahraniční účastníky zastupovala jedna dvojice z Německa a dvojice Německo-Rakouská. Tato netradiční sportovní disciplína přivedla na Mělické písníky okolo 1500 diváků. Závodní stroje, mimochodem všechny značky Java, jsou nastartovány a všechno je připraveno na první rozjížďku. Při soutěži družstev spolu zápolí jednotlivé dvojce stylem každý s každým a tak na diváky čekalo celkem 21 rozjížděk. Do celkového hodnocení si vítěz připisuje 3 body, druhý v cíli 2 body a třetí 1 bod. Motory těchto strojů jsou 4 takty o obsahu 500 kubických centimetrů a jejich výkon se pohybuje okolo 65 koní. Délka dráhy se může pohybovat od 260 do 400 metrů. Tady v Mělicích se jezdilo na dráze dlouhé právě 260 metrů. Čím víc rozjížděk bylo odjeto, tím víc práce se svými stroji závodníci měli, protože hřebíky, kterých je v zadním kole 120 a v předním 115, udělali v ledu pěkná korítka. Nejlépe si nakonec vedli místní závodníci Lukáš a Radek Hutlovi, druzí skončili Lukáš Volejník a Jan Klaus a na třetí příčku se postavila německá dvojice Lukas Bauer a Markus Jell. Při pohledu na vítěze ještě poděkování Moped klubu Břehy a AMK Zlatá Přelba Pardubice za pomoc při realizaci závodů. Závěr už patří mladšímu z vítězného družstva Lukáši Hutlovi. Nakonec jsme zase vyhráli, takže super závody, super sobota. Líp to dopadlo nemohlo a těšíme se na zítra. Jestli doufám, že se pojede, že to nevezme voda tam tu dráhu, ale zatím jsme první a doufám, že už nám to nikdo nevezme a zítra musíme jít úplně stejně dobře jako dneska.